Tak ale jestli se nesklidníte, tak nebude Lucie bílá. FF je tedy zkrátka pro fortissimo. Znamená to velmi, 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 velmi silně. A budeme zpívat, ano. Budeme zpívat. Zpíváme, prosím vás, o tom, že 60letá paní věří na pohádky. Je to krásná písnička. Co je to tu za bordel? Tomáši, nechovej si jako hotentot, laskavě. Co je to tu za bordel? Okamžitě slez z té lavice. Co je to tu za bordel? Vašiku, dej si tu tašku na celá záda. Utvatneš, je to seš malej, je to na tebe obrovské. Já ti dám Fortnite. Přestaňte běhat. To je pokaždé. Já ti dám Fortnite. Přestaňte běhat. To je pokaždé. Já ti dám Fortnite. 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 Klidněte se, nebo bude takové běda, jak zjistím, že to tenhle barák ještě nezažil. Já ti dám Fortnite. Same, já ti říkám už po čtvrté, aby si přestal běhat. Švihej si do třídy, když se neumíš chovat. A ještě jednou tě uvidím běžet a bude zle. A jestli už se nesklidníte, tak budeme psát celou hodinu. A nebude žádný zvan, já už to mám dost. Paní učitelka vás upozorňovala na to, že se máme chovat normálně. Nebudu to tady řešit buď dokola. Vždyť jste si to vymrčeli. No. Jste z vás zblázni.